Papoušek, řekni papoušek. A kdo je tohle? A kdo to je? To je lev. Řekni lev. A kde je tohle? Kdo to je? Kdo to je? Opice. Tak, koukneme se dál na něco. Tak a kdo je tohle? Adolko, kdo to je? Co to je? Adolko, co to je? Sestřice. Žralok. Řekni žralok. A kde je želva? Ano. A řekni želva. Tak a kde je kůň? Kde je koník? Kde je horse? Kde je horse? Adolko, kde je horse? Tady je. A jak dělá horse? Jak dělá horse? Jak dělá koník? Auto, ano. A kde je ježek? Ne pálí, píchá. Řekni ježek. No víš, jak jsi šikovnej. A co je tohle? Ne, to je slon. A řekni slon.